Většinou se ve videích na tomto kanále zabývám především tím, co se dočtete v knihách nebo na Pottermore, a filmy jako základ videí používám málo kdy. Dnes na to ale přišla po delší době opět chvíle. V dnešním díle Magické sedmičky se podíváme na filmové scény, které si filmaři buď úplně vymysleli, nebo hodně přikrášlili a pozměnili je tak, aby působily akčněji, romantičtěji nebo prostě jinak, než jak byly původně napsány v knižní předloze. Scény jsem se snažil vybírat jednak podle jejich důležitosti v příběhu, stejně tak jsem bral v úvahu to, jak moc se scéna změnila oproti původní verzi. Nebo jestli je úplně nová a třeba jen zkracuje popsané souvislosti. Takových momentů je samozřejmě mnoho, a tak je tohle opět jen poměrně krátký výběr. Určitě by se našlo něco, co byste do žebříčku zařadili vy na úkor některých z následujících bodů Magické sedmičky. Harryho souboj s drakem. Epický let mezi bradavickými věžmi, hláskami a hradbami. Harry na kulovém blesku, drak je mu v patách. Tedy až do momentu, kdy narazí do mostu a Harry pohodlně získává zlaté vejce. No, takhle to v knize úplně nebylo. Harry sice koště použil, ovšem setrval víceméně celou dobu v aréně. Tedy v prostoru, který byl k boji s drakem určený. Navíc dračice nestrážila jen jedno vejce, ale rovnou několik, mezi kterými se ukrývalo to jedno zlaté úkolové. Součástí bodování bylo právě i to, aby ostatní vejce soutěžící turnaje tří kouzelnických škol nepoškodili, což připravilo například Kruma o body. Na rozdíl od filmu bylo pro Harryho problém dračici maďarského trnoocasého draka vylákat do vzduchu, protože dost pečlivě hlídala svá nenarozená mláďata. Nakonec se mu ji ale podařilo odlákat a i přes drobné zranění od jejich drápů se Harry dokázal dostat za jí záda a zlaté vejce bezpečně uzmout. A dokázal to tak, že divákům nic neuniklo. Vypálení doupěte. Pro mě jako pečlivého čtenáře a posluchače audioknih je šestý díl filmového Harryho Pottera absolutní zklamání. Místo toho, aby se scénář zaměřil na podstatu knihy, tedy to, že Brumbal učí Harryho veškeré dostupné informace o Voldemortovi, popisuje mu jeho chování, ukazuje mu důležité vzpomínky jiných na tohoto zlého čaroděje a skvěle s ním manipuluje, tak se scénáristi rozhodli z toho vytvořit love story Harryho a Ginny, která navíc díky tomu, že jejich vztah byl osekán v předchozích dílech, působí dost uměle. Kromě toho se ale dle mého názoru obrovského přešlapu dopustili i ve scéně, kdy smrtěji zautočí na Doupě. Je to z hlediska příběhu absolutní nesmysl. Doupě totiž v tu dobu bylo nejlépe zabezpečené místo v zemi, právě díky Harryho přítomnosti, tedy kromě snad prdavic a samotného ministerstva. Weasleyovi sami museli přijmout obrovské množství bezpečnostních opatření. Doupě tak bylo z absolutně bezpečné místo, kde Harry v poklidu strávil čas se svými přáteli. Na jeho území poprvé smrti jedi pronikli až na začátku sedmé knihy na svatbě Billa a Claire. Těsně potom, co padlo ministerstvo a zemřel Brousek. Let autem pana Weasleyho do Bradavic. Myslím, že tahle scéna, kdy se Harry a Ron v panice z uzavření přepážky na nádraží King's Cross vypravili do Bradavic létajícím autem, je jedna z nejikonečnějších ze všech filmů. A mě osobně se vybaví jako jedna z prvních, když se řekne tajemná komnata. Proto vás asi překvapí, že oproti filmu v knize let proběhl daleko klidněji. Popravdě se Harry s Ronem začali při letu spíše nudit, než aby zažili takovou akci, jako je ve filmu. Rozhodně je neproháněl bradavický školní vlak a Harry nevisel ve vzduchu držící se pouze otevřených dveří. Zkráceně, v průběhu letu ani jednomu z nich nic nehrozilo a o život se rozhodně bát nemuseli. Bylo jim pouze horko a měli žízeň. K nějakému tomu nebezpečí došlo až na pozemcích školy, kde narazili do vrby mlátičky, které se to rozhodně nelíbilo. Hermionina očarování rodičů. Celkově se o Hermionině životě mimo kouzelnický svět v příběhu mnoho nenamluví. Její rodiče se mihnuli snad jen ve druhém díle a z prvního dílu víme, že jsou oba zubaři a tedy mudlové. Ano, pochopitelně víme, že s nimi Hermiona byla ve Francii, měla jedlyžovat, což Ron považoval za opravdu bizarní, jezdit na dřevěných prkínkách ze zasněženého kopce. To je ale si tak v kostce vše. V sedmém díle se však Harry, Hermiona a Ron museli ztratit všem z očí, aby mohli pátrat po vitálech. Ron to vyřešil očarováním jejich ghoula tak, aby vypadal jako Ron s dračími spalničkami. A Hermiona očarovala své rodiče. Rozhodně to ale není nějak podrobně popsáno a tento její čin je v knize pouze zmíněn. Podle jejich slov jim paměť pozměnila tak, že nevědí o své dceři, dokonce neznají svou pravou totožnost a odjeli do Austrálie, kde budou před pánem zla v bezpečí. Ve filmu toto její strohé vysvětlení zastupuje poměrně dojemná scéna, kdy Hermiona na své rodiče míří hůlkou a ona mezi tím mizí z jejich paměti a i z fotografií v domě. Hermiona pak v slzách opouští svůj domov a neví, jestli své rodiče někdy uvidí. Zrovna tady můžu říct, že tohle vyobrazili ve filmu opravdu hezky. Harry, Lenka a Testrálové.
to, že Harry neviděl testrály dříve než v pátém díle, je častý argument vůči logice příběhu Harryho Pottera a do jisté míry má pravdu. Testrály má vidět ten, kdo viděl někoho zemřít, což Harry prožil už jako malé dítě. Možná je ale podmínkou si smrt pamatovat, což jak víme, Harry nemůže. Jediné, na co si vzpomíná, je záblesk zeleného světla a ukrutný neradostný smích. Buď jak buď, když Harry v pátém díle zjistil, že kočáry v bradavících táhnou vychrtlý, okřídlení, nemrtvě vypadající koně, byl zaskočený. Když se s tímto svěřil přátelům, nikdo z nich žádná zvířata neviděl. Lenka Láskorádová, kterou ten den poprvé potkal ve vlaku, díky čemu celkem chápal, proč se jí říká Střelenka, mu ale řekla, že zvířata též vidí. Zatímco ve filmu se pak společně setkají na okraji zapovězeného lesa, kde Lenka testrály krmí a Harry mu vše o nich vysvětlí, tak v knize na ně Harry naráží v určitých momentech dlouhou dobu, aniž by věděl, o jaké tvory jde. Dokonce zapochyboval o tom, že opravdu existují. Tedy až do momentu, kdy se mu a zbytku studentů jeho ročníku rozhodl stádo bradavických tahačů kočárů ukázat Hagrid v hodině péče o kouzelné tvory. Tam jen on a Neville, který viděl zemřít svého dědečka, byli schopni zvířata vidět a konečně pochopili, co jsou zač. Zlomení bezové hůlky. V podstatě rozumím tomu, proč se rozhodli scenáristi takto naložit s nejmocnější hůlkou příběhu. Takto ji už nikdo nikdy nebude moci získat a nechat se ovládnout její mocí, což by mohlo způsobit jen další krveprolití. I v knize to byl Harryho plán, ovšem udělal to trochu méně drasticky. Harry se totiž rozhodl bezovou hůlku vrátit do Brumbálova hrobu, kde ji uzmul Lord Voldemort. Pokud Harryho nikdo neporazí, hůlka po jeho smrti ztratí veškerou moc. Teď, když se ale zamýšlím nad tímto jeho plánem, možná bylo po opravení své hůlky moudřejší ji opravdu rozlámat. Vůči památce Albuse Wulfrika Briana Brumbála by to bylo ale neúctivé. Zničení pohárku Helgy z Mrzimoru. Že zrovna zničení Vitálu není nijak podrobně popsáno, je pro vás možná zarážející. To souvisí především s tím, že v knize je celá bitva o Bradavice zpracována trochu jinak. Je zaměřena výhradně na to, čeho se přímo účastnil Harry, a tak moment, kdy Baziliškův zub protěl pohárek, je pouze okrajově zmíněn, tedy respektive vysvětlen Harrymu. Ten v tu dobu scháněl informace o dalším Vitálu, který museli v Bradavicích najít. Když se z pátrání vrátil, Ron a Hermiona byli pryč a nic netušil. Nemohla je najít a jediné, co se od ostatních dozvěděl, bylo, že mluvili o jakési koupelně. Když se s nimi znovu shledal, vysvětlili mu, že Rona napadlo použít bazilišku v zub v tajemné komnatě k tomu, aby zničili právě tento vitál. Vypravili se tak s Hermionou společně do umývárny ufňukané Uršuly. Ron zkoušel napodobit Harryho hadí jazyk a to se mu podařilo. Harry totiž prý mluví se spaní. A samozřejmě Ron taky několikrát hadí jazyk slyšel. Medailonek zničila Hermiona a z kostry pak vzali rovnou několik dalších zubů, aby je případně mohli použít. Čtenáři ovšem nepřišli o Ronovu a Hermioninu romantickou scénku, jen se odehrála jindy a přímo před Harryho očima. Jakou scénu byste do tohoto žebříčku vybrali vy? Nebo snad souhlasíte s tím, jaké jsem zvolil já? Napište mi to dolů do komentáře. Pokud se vám další díl Magické sedmičky líbil, budu rád, když ho ohodnotíte lajkem. A nezapomeňte samozřejmě také na odběr, aby vám neuteklo další video z Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo prostě jakékoliv jiné video na tomto kanále.